Čus lidi, Čau. tohle bude takové informační video. Mhm. Řekneme si, jak si představujeme budoucnost našeho kanálu. No, kolik chceme dosáhnout třeba odběratelů, jestli budeme vydávat každý den video. Náš cíl bude asi tak... Kolik? Já bych dal, tento rok bych chtěl tak... 10 000. Co? Tento rok bych dal tak 50 aspoň. Okay. Bych chtěl dosáhnout. A u toho povídání se budeme dělat své vlastní kreativy. Na obal. Máme tady fixy. Takže let's go. Takže jdeme na to. Já bych chtěl třeba jakože na 10 000 třeba odběratelů bych natočil mega podcast, ale už přímo podcast. A chtěl bych tam třeba pozvat na ten podcast Mixaka. Jakože ať nám řekne nějakou tu radu, jak Mixakou. Tak si můžeme dělat i, napište dolů do komentů, jestli byste chtěli, ať si uděláme vlastní Instagram. To by bylo, si myslím, dobré. Tam bychom vydávali shorty z našeho hlavního kanálu. No, nejradši asi kanál mít stejně nebudeme. Možná tady budou jít nějaké ty ochutnávky. Jo, ochutnávky, to máme taky v plánu, nějaké, že? Už jsme natáčeli minulé ochutnávky. Měli jsme YouTube kanál, který bohužel nedopadl. Moc dobře. Měli jsme tam málo zhlédnutí hodně. Třeba, bylo tam video třeba 2 týdny a mělo 3 zhlédnutí. Což vlastně jako se dalo očekávat, když vlastně máme hodně málo odběrů a vlastně nikdo nás nezná. To se dá očekávat. Jinak tohle video nebude nějak jako hodně přeefektované. Chceme, aby to bylo trošku serióznější. Jo? Takže do toho roka bychom chtěli dát těch pade. Asi. Těch pade. Potom třeba bychom mohli dělat nějaké speciály, si myslím. Za odběry. Možná budeme dělat i živé vysílání. To jenom možná, ne? Možná i na Kiku budeme vysílávat živě. Nebo na Twitchi. Tam se dá vysílat velmi jednoduše. Takže na Twitchi by to mohlo být dobré. A taky bychom chtěli točit reakce na různé fotbalové momenty, že jo? Doufáme, že to dopadne. Dobře. A ne hrozně. A tak, no. A jestli označte třeba Mixaka, ať se mu tohle objeví. Taky můžete napsat, jestli byste chtěli nějaké videa, třeba by se nám na našem kanále líbily nějaké ty videí. Ale samozřejmě videa budou vycházet, bych to viděl tak 2krát až 1 týdně. Protože škola. Teď budeme editovat už druhé video. Což máme předtočené. Což vlastně co tohle video vyjde, tak to video už tam vlastně bude. Takže už budeme mít za 2 dny 3 videa. Natáčení bude asi v neděli. Jo, co říkáte? Já bych to ještě tou bílou zebral, ale nemíním to riskovat. Jo, můžeš. Okay. A tak. Natáčet, jaké dny budeme natáčet? Já bych natáčel víkendy a někdy přes ten týden, kdy máme volno. Úterky. A pátky? Takže úterky a pátky bychom logicky mohli. A tak. Jinak doufáme, že ty mikrofony vám v videích nějak moc nevadí. Bohužel to nejsou žádné, že jo, hodně drahé mikrofony. Milionáři. To extra. Čekejte. Musíme tady upravit svítku. Dobré? Je lepší. Jo. No, jinak tam máme i ledky, jo? To uvidíte asi často, až budeme dělat taková informační a reakční videa. Budeme se
snažit dělat ty reakční videa, třeba něco jak na styl Fotbal. no, fotbalu, a možná budou i herní, ale to jenom možná. A budeme hrát také ty fotbalové. Jinak se omlouváme taky, že ta kvalita videí není úplně nejlepší, ale jelikož já to edituju, pak to vlastně posílám Ivanovi, ať to může vydat, a přes aplikaci, kterou to posíláme, tak ona vždycky sníží tu kvalitu videa, takže to je bohužel taky horší. A to se bere tu kvalitu, no? A jo. No. Jinak, kdybyste chtěli vidět, v jaké aplikaci točíme, teda editujeme, je to aplikace Power Director. Tohle video asi nebudu editovat nějak moc. No. To ne. Tohle je jenom takové informační video, ok. Točíme 5 minut. Ještě něco, co bys řekl Jakože... divákům? Ne, Jo, já mám jednu věc. Pijte vodu. Pijte vodu. Nežádné koly a tak. Jo, napijte to. Pijte Voda. vodu. Pijte vodu. A kávu nepijte. Ani energy. Já znám tady jednoho týpka, co pije energy. Já taky. A který pije i... Hej, nebonnu. Nahlašte ho. Takže já myslím, že pro tohle video to bude všechno, ne? Jo. Takže tohle bylo jen takové informační video. Bylo takové nudné, nevím. No, bylo. Ale... Nevadí, to k tomu patří. Takže doufám, že se vám to i tak líbilo. Já jsem se s obalem nějak nepokročil, ale na short dáme, jak pak dopadly. Ano. Takže asi čus. Čau. Čau.